Na sklonku května roku 1430 vojáci přicházejí, berou potraviny, berou spíš pro koně, berou vše, co potřebují pro svůj život. Protože voják neseje a nesklízí, voják jen bere a zabíjí. Takový je úděl vesničanů, kteří už se nechtějí připojit, ale musí, k jedné z bojujících stran. Spížovací výpravy, tedy výpravy za potravou pro jídlo pro koně i lidi, se mění kolikrát v loupeživé přepady. Ne, protože to je to.